Srdečně vás vítám na další panelové diskuzi Institutu České levice. Zvolili jsme téma velmi choulostivé a žhavé a nazvali jsme ho, myslím, po právu velmi vyhroceně. Tedy máme být už i živým štítem? Já si myslím, že to vyjadřuje samou podstatu té děsivé křižovatky, na kterou se zahraníme tím vším. A já velmi srdečně vítám naše dva osvědčené panelisty, profesora doktora Oskara Krejčího, kandidáta věd, významného politologa, historika, filozofa, autora skvělých knih. Plukovníka ve výslužbě inženýra Jardu Števce, kandidáta věd, vojenského experta, který zastával i zastávajících poměrů významné role v obranných strukturách České republiky. Nejen České republiky. Tak. A nebudu to dlouho protahovat. Máme takovou dohodu s oběma gentlemany, že by se pokusili každý to uvést, řekněme, do půl hodinky. A pak bude volná tribuna pro vás, pro všechny. Já myslím, že budete mít na srdci spoustu dotazů a možná i námětů. A budeme vděční za obojí, proto ty akce pořádáme. Nebudu jich zdržovat. Oskare, máš slovo. 30 minut budu věnovat nějakým otázkám bezpečnosti z hlediska politického a mi uložil i ekonomického, což je naivní, proto tomu nerozumím. Že? Ale o ty politické souvislosti bezpečnosti se nějakým způsobem pokusím. Začnu velice zajímavým příběhem. Asi tak před 14 dny, 12 dny, že už Sullivan, což je poradce pro otázky národní bezpečnosti prezidenta Spojených států, vystoupil, jak se to jmenuje, Atlantický festival. On to Atlantický festival. Bylo to my... Vlastně máte pravdu. My to celé děláme proto, aby to slyšeli přes Zoom. Nahoře. Tady není ozvučeně. Musíš mluvit. Jasně. Takže Sullivan je poradce pro otázky národní bezpečnosti. To jeho vystoupení na Atlantském festivalu bylo nesmírně zajímavé, kultivované. Je vidět, že ten chlapík je velmi inteligentní a prohlásil mimo jiné před těmi 12-13 dny, že když chválil vlastní vládu, jak se sluší a patří, protože když se nepochválíš sám a tak dále, tak Sullivan prohlásil, že, abych to citoval přesně, region Blízkého východu nebyl za posledních 20 let bezpečnější, než je dneska. No, teď aby lezl kanálama, samozřejmě stane se nám to občas každému, že se takhle uřekneme, ale Sullivan by neměl. Sullivan je nejen poradce pro otázky národní bezpečnosti, ale je to zároveň chlapík, který vlastně řídí Radu národní bezpečnosti, což je poradní orgán prezidenta, kde se kromě prezidenta, viceprezidenta, ministra obrany a financí, prostě vybraných jedinců amerických struktur, schází i vedení zpravodajských služeb. No. A to vedení zpravodajských služeb není zase jen tak nějaké americké, oni tomu říkají zpravodajská komunita, ta dneska představuje 16 zpravodajských služeb, což je, vy znáte samozřejmě, znáte CIA, znáte FBI, NSA, tu teď proslavil Snowden nedávno, že? A námořní vyšetřovací službu, a jich celkem 16 zpravodajských institucí. A aby ČEP nechtěl mimo těch 16 ještě jedna zvláštní, tu taky znáte Secret Service, znáte i z hollywoodských filmů, ty mají na starosti ochranu ústavních činitelů, jak se říkalo u nás. A o čem se bavíme? Ty zpravodajské služby bez Secret Service mají rozpočet letos 97 a příští rok přes 100 miliard dolarů. 100 miliard dolarů. Secret Service, to je dalších 9 a něco, příští rok 10 a něco. Miliard dolarů. To znamená, to je rozpočet, který odpovídá řádově výdajům České republiky. Kompletním výdajům České republiky. A tento zpravodajský kolos, zase nemyslete si, že většinu peněz dostávají agenti, to nepropadejte zbytečnému optimismu, technika bývá drahá. Že? Tak tento zpravodajský kolos nedokázal Sullivanovi říct, neblázni, neříkej takovéhle věci, něco visí ve vzduchu. No? Ta technika americká je vynikající samozřejmě,
což je pro nás informací o tom, že nespolehejte na umělou inteligenci, když se lze člověk, technika je na nic. Něco je špatně. Když se rozhlídneme obecně, podíváme se třeba i na práci ruských zpravodajských služeb před únorem loňského roku, tak vidíme, že ten chaos narůstá. Dneska to vidíme na Blízkém východě a ztrácíme méně přehled. My žijeme v oblasti médií, která jsou velice selektivní, takže kdo zde přítomný ví, kam odletěl včera generální tajemník Ligy arabských zemí? Do Moskvy. A kam odletěl irácký prezident dneska? Do Moskvy. Protože Moskva má potenciál zprostředkovat uklidnění na Blízkém východě. Státy, které se zařadí okamžitě za Izrael, tuto schopnost ztrácejí. Tož platí i o Spojených státech, protože ta letadlová loď, která se přiblížila ke břehu, ta nevyhrozuje Palestincům. Ta vyhrožuje těm, kteří by se chtěli přidat na stranu Palestinců. Sýrie, Jordánsko, Libanon, ale i Irán a Saúdská Arábie. Proto tam je ta letadlová loď. To znamená, my vidíme, že ten chaos narůstá a nevíme, jak se v něm pohybovat. My to nevíme, ale naše vláda to ví. Naše vláda to ví. V červnu schválila bezpečnostní strategii České republiky a 4. října vojenskou strategii, obranou strategii České republiky. Jsou to dva velice pozoruhodné dokumenty a stojí za to si je prolistovat. Ta dílna je jedna, že jo? To vidíte, jak jsou ty materiály propojeny a to je správné samozřejmě, protože z doktríny se má vojenská strategie odvíjet. Ta doktrína zase, ty dokumenty mají některé pasáže velice zajímavé, podle mého názoru správné. Já se samozřejmě, jak už to tak bývá, soustředím na ty problematičtější. Tam společná téze, ta výchozí téze, ta je podle mého názoru správná a uklidňující. Říká nám, že riziko války, pokud jde o Českou republiku, zůstává nízké. A použití jaderných zbraní na území České republiky je nepravděpodobné. Halo? Tyhle ty dvě téze jsou v obou dokumentech a to nás uklidňuje. V obou dokumentech ovšem naleznete také tézy, že degraduje globální bezpečnostní systém. A to vinou Ruska, které neplní své dohody, a vinou Číny, která odmítá se připojit. No, tady už bych stavil otazníky, protože nevím, jestli to autoři vědí, ale smlouvu o omezení systému protiraketové obrany, smlouvu o likvidaci raket středního a krátkého doletu, ale i smlouvu o otevřeném nebi nevypovědělo Rusko, ale Spojené státy. Pokud jde o Čínu, tam je ta situace trošku komplikovanější, protože už bývalý prezident Trump, když odmítal podepsat prodloužení smlouvy START 2, tak říkal, že ta smlouva má smysl jenom tehdy, když se k ní připojí Čína jako další supervelmoc. No, připojí. Čína na to odpověděla, až budete mít tolik jaderných zbraní jako my, tak si můžeme bavit. Protože Spojené státy mají dneska kolem řádově 5 a něco tisíc jaderných náloží, zatímco Čína 410. A to nemluvím o tom, že ty čínské jaderné nálože jsou ve skladech, protože Čína prohlásila, že nepoužije zbraně jaderné jako první, zatímco část těch amerických, a to i těch strategických zbraní, je instalována v pohotovostním režimu. No a navíc zapojování Číny do těch odzbrojovacích nebo kontrolně odzbrojovacích dohod, podle mého názoru je to správné, ale když už zapojíme Čínu, tak proč ne Británie a Francii? Proč zapomínáme na tyhle? Nemluvě o Izraeli, který má jaderné zbraně, nemluvě o Indii a Pakistánu. Takže tahle hra se hraje poněkud špinavě, abych tak řekl. No, uvidíme, v té vojenské strategii je krásná věta, obranné strategie, mám pořád tendenci říkat vojenské, tam je krásná věta, že NATO si musí zachovat svůj jaderný status, protože existují jaderné zbraně, to je trošku naopak, ale vyjadřuje přesně to, no proboha, jaký má status jaderný NATO? NATO nemá žádné jaderné zbraně.
Jaderné zbraně má Francie, Británie a Spojené státy a pod svým národním vedením nikdy je nedali k dispozici Alianci. Aliance o žádných jaderných zbraních nerozhoduje. No, to si možná namlouvá někdo, kdo sloužil chvilku v Bruselu, ale je to opravdu jenom iluze. Pokud je o tu bezpečnostní strategii, to je ta červnová, ta obecná, ta doktrína, tak ta je podle mého názoru zajímavá především tím, že ona pojmenovala poprvé protivníka. Ty předcházející dokumenty tohoto typu ty směřovaly takové neurčitosti, bylo to vždycky jako chytrá horáčkyně, že když někdo, někdy tak. Tak tentokrát to je natvrdo. Rusko a Čína narušují systém mezinárodních vztahů. Tahle věta je tam několikrát a doprovází tvrzení, které zvlášť té doktríně je patrné, tam se dokonce objevuje pokud jen pětkrát, téze o tom, že Čína a Rusko nedodrží mezinárodní pravidla. Což je věta strašně důležitá, kterou byste v dokumentech starých 5 let nenašli. No. Ty naše dokumenty navazují na strategický koncept minulého roku, který podepsali státy NATO a na národní bezpečnostní strategii USA. Odtamtud berou terminologii. A ta terminologie, pokud jde o narušování pravidel, je velice srozumitelná. Akorát musí se člověk na chvilku zastavit. Protože pravidla nejsou mezinárodní normy. Pravidlem je to, co řekne hegemon. Takže válka v Iráku nebo bombardování Jugoslávie, ta byla podle pravidel a byla zcela v rozporu s mezinárodním právem. Ano? Tahle hra se hraje takhle. Ano? To není náhoda, že se v těch našich dokumentech zase mluví o pravidlech, nikoliv o mezinárodních normách. Je tam kouzelná pasáž z minulé bezpečnostní strategie podědila tahle ta nejnovější úvahu o odpovědnosti chránit. To je teorie, která se objevila, hlavně byla silná v době, kdy na to chystalo bombardování Libye. Odpovědnost chránit je téze, která je jakoby postavená proti suverenitě státu. Povinností vlády je pečovat o vlastní obyvatelstvo a když je v zemi nepořádek, tak to znamená, že vláda pečuje špatně a mezinárodní společenství, to jsou ad hoc vytvořené koalice, má právo zasáhnout. Vybombardujeme třeba Libii. Tato téze je samozřejmě v rozporu s mezinárodním právem a ona by se dala použít potom i na jiné oblasti. Že? Takže v naší bezpečnostní doktríně je to krásně obsané, že budeme se pohybovat tehdy v duchu této koncepce, když tak budou dělat naši alianční spojenci, anebo když budou vytvořeny aliance ad hoc. A tím se dostáváme už za rámec NATO. No, to už je formulace, která nám říká, že když se Spojené státy rozhodnou zaútočit na Irák, a třeba Francie, Británie nikdy ne, to by ujelo, Francie, Německo a Belgie budou proti, tak se vytvoří aliance ad hoc a česká armáda nastoupí. Podle této bezpečnostní doktríny. Těch tezí tam je ještě mnoho, ale nechci zůstávat jenom u té bezpečnostní strategie. Ta vojenská strategie, nebo obranná strategie, ta má zase jiné novinky. Zase pracuje s tou představou, že budeme bránit naše území, ale dokonce měli bychom být schopni mít armádu, která je schopná bránit proti zralému, technologicky dobře vybavenému nepříteli, který má jaderné zbraně. No to bych chtěl vidět jak. Už té bezpečnostní strategie je napsáno, že, teďka abych to řekl přesně, že válka na Ukrajině
válka na Ukrajině s konečnou platností, tam není s konečnou platností, ale nějak navždy, zlikvidovala představu o míru, který panoval v Evropě po skončení studené války. Tak za prvé nic není v politice na věky, a za druhé někdy je třeba jim otloukat o hlavu, bombardování Jugoslávie byla válka. Ano? Byla válka. Ano? Tahle téze je přetavená v obranné strategii do věty, že ta válka na Ukrajině potvrdila nezbytnost našeho členství v Severoatlantické alianci. No to nevím čím, abych se přiznal. To jsem nepochopil. Nevím, o co víc je na tom ohroženo na své bezpečnosti Rakousko. Nevím. To jsem nepochopil. Ta bezpečnostní strategie, ta obranná strategie je zajímavá ve dvou základních směrech. Ona říká, že musíme být připraveni na technologickou válku s technologicky vyspělým nepřítelem. Dokonce se tam uvádí, že budujeme vlastní satelitní systém pro... No je to tam, budujeme. Tam je opravdu napsáno, budujeme vlastní satelitní systém pro komunikaci, snímkování, ještě tam jsou dvě slova použitý. No prostě je to velkolepý ta představa naší obrany a musíme být nápomocni v přesunu velkých spojeneckých sil před naše území, postarat se o ně. A je tam v závorce pozemních i leteckých. No. Takže ta logika, já nevím, obrané dohody se Spojenými státy tady dostává výraznou oporu. Je tam krásná věta, ve které se říká, že začleňování Běloruska do bezpečnostního systému, nebo do vojenského systému, Ruska ohrožuje členské státy NATO, hlavně na východním křídle. To znamená, že Bělorusko ohrožuje, když se přiblíží k Rusku, zatímco, já nevím, zapojení Ukrajiny, Litvy, Lotyšska, Slovenska nebo Bulharska do NATO Rusko neohrožuje. V čem je ten rozdíl? V čem je ten rozdíl? Jenom v ideologických předsudcích. Jenom v ideologických předsudcích. To je, abych to nepřehnal, když tak to doplníme v diskuzi. Ten chaos evidentně narůstá. To je vidět. Ten chaos je přirozený, aby jsme si rozuměli. Je v tom samozřejmě spousta chyb, to, co předvedl Sullivan, je ukázka toho, to vystoupení jeho mimochodem je nesmírně kultivované, je to chlapík na svém místě, akorát tam se dějou nějaké operační chyby. Tak tyhle ti lidé nejsou představiteli nějakého systému, který je jenom v defenzivě. Spojené státy jsou v řadě ohledu pořád supervědomostní číslo jedna, ale, a to je to skutečné, ale já to řeknu příměrem, který jsem bohužel nevymyslel já. Spojené státy jsou jako desetibojař. V řadě disciplín vedou, ale v součtu bodů už prohrávají. To je hezký příměr. V bezpečnostní strategii, nebo ve vojenský, v bezpečnostní strategii je dvakrát napsáno, že musíme si my, demokratické státy, potažmo NATO a Evropská unie, udržet technologickou převahu. A jak si chtějí udržet technologickou převahu nad Čínou, která v řadě ohledu už boduje víc. Ty lidi vůbec nevědí, co to psali, co říkají. To je matoucí opravdu. Takže znova se vracím k té tézi. Ta změna z uspořádání není výsledkem zlé vůle v Pekinu. Je výsledkem měnícího se poměru mocenské rováhy, výsledkem nerovnoměrného vývoje státu. Jestliže tu máte 1,4 miliardu
obyvatel, kteří jsou dobře zorganizovaní, vzdělaní a pracovití. A proti ním stojí 333, shodou okolností, milionů obyvatel Spojených států, států, který prožívají vnitřní napětí, chaos, no? Který outsourcovali reálnou ekonomiku, tak to není zlá vůle Pekinu. To je prostě přirozená historická změna. Je teďkom na hegemonovi, jakým způsobem ten ústup ze slávy zvládne. Jestli se tomu bude silou bránit, anebo se přizpůsobí a zapojí se do toho, čemu by se dalo říkat, multipolární uspořádání. Budou Američani v něčem lepší než Číňani, Evropani lepší v něčem než Číňani a Američani, Indie bude v něčem lepší, no a co je na tom špatně? Proč musíme všechno chápat jako konflikt? Proč musíme ve všem vidět hned třídního nepřítele, nebo chcete-li geopolitického zločince? No? Ten proces proměny je zákonitý. Akorát Západ vůbec nechápe, no, podívej bys s takovýma eurokomisařama mohl něco pochopit. Je? To je, ne, tohle je mimochodem na obou dokumentech nesmírně zajímavé, že ani jeden z nich nezmiňuje covid. No, že se vůbec nepoučili, z toho chaosu, z toho stresu, který jsme ještě před, já nevím, 3-4 lety prožívali. To, jaký to byl stres? Dneska nezajímá. Že jsem, skutečná hrozba před Českem třeba má podobu toho oteplování. To znamená, sucho a požáry se přesunou k nám. A co budeme potřebovat? Tanky? Stíhací bombardéry? Budeme potřebovat hasiče? Budeme potřebovat úpravu vodních toků a tyhle ty věci. To znamená, ta hrozba pro Česko samozřejmě existuje, má úplně jinou povahu, než si namlouvají ty geopolitický napadají ošklivý slova. Nemůžu. No, ty geopolitici troubové, no, tak řekněme, no. Alfabeti. No. Kromě toho, že tam třeba vymizel ten problém covidu, jo, to znamená nebezpečí pandemii, tak absolutně chybí, a to i v těch dokumentech, které jsem citoval z minula, to znamená strategického konceptu NATO i národní bezpečnostní strategii USA, poučení z Afghánistánu. To tam kompletně chybí. Afghánistán. Vyhodnotit Afghánistán. Proč jsme dostali na zadek? My jo, taky jako Česko jsme tam pro ostudu to nebyli. No, to je, ale proč? My jsme říkali dopředu, by tady v tom sále většina z nás, že je to nesmysl. No ale tak, když se to ukázalo, tak proč se to stalo nesmysl? Proč třeba přecházíme, jak se říká v té obrané doktríně, na brigádní organizaci armády, když na Ukrajině se to zrovna nejlíp neosvědčilo. Teda, no. A to z obou stran Rusové to přece předělávají zpátky na divizi. Takových vtipů tam upřímně řečeno najdete strašně moc těch našich dokumentech. Ale to klíčové je, ten chaos narůstá a to nebezpečí, že přeroste v veliký konflikt. Strategický stres se tam mluví z Pacifiku, z Asijského Pacifiku. A musíme se na to připravit, jo? Když přijde ten strategický stres. To odhodlání Česka bojovat proti Číně, který je patrné v tom dokumentu na to, ale i v těch materiálech, je fascinující. Já myslím, že to Číňané ani nezaznamenají, ale za sebe se začínám úplně stydět. Jo? To prostě, jak může někdo takhle uvažovat? Jak může? Ne, opravdu s náma opravdu to vyhrálo. Dobro, takže aby jsme nechali prostor pro diskuzi. Existují propočty, já už jsem to mockrát říkal, ale pořád to říkáme málo. Existuje nějaký Ellison, profesor z Harvardu, tam vytvořili tým a počítali za posledních 500 let, kolikrát
došlo k výměně hegemona regionálního nebo globálního. Tak došlo k tomu 16krát a z toho 12krát to končilo válkou. No? To znamená, je třeba se poučit, to, i v těch amerických dokumentech se dočtete, že jsme vstoupili do nejrizikovějšího desetiletí. Já myslím, že i v Číně to vědí. To, ten tlak na disciplínu, který se tam objevil v komunistické straně, ta urychlená modernizace armády, ta je spojená s tím, že to vědomí ohrožení, podle mého názoru, tam narostlo. No? A to je přesně ta situace, která hrozí tím přerostlým do velké války, skutečné velké války. Ono, samozřejmě jsou i protivlny. V současné chvíli je v Pekinu šéf Senátu Spojených států s delegací. Včera ho přijal Xi Jinping a Xi Jinping, pokud vím, se v listopadu v San Francisku setká s americkým prezidentem. To znamená, jsou tu i zpětné vlny. Ale to znáte, že? Když se oslavoval vstup do 20. století, tak se hlavy státu sešli v Paříži, opíjeli se do němoty a pak spolu za pár let válčili. Že? Takže pozor na to, ten samospád je velmi nepříjemný. Válka přijde jako samozřejmost, za mír bude třeba bojovat. Já se přiznám, že když jsem vyslechl ten hovor pana Sullivana, tak též poslouchal jsem, tak jsem velmi zpozorněl, protože jsem si řekl, že se tam bude velmi brzy něco dít na středním východě, protože to je obvyklé. Já jsem na to už narazil několikrát, to je takové pravidlo, jakmile Amerika začne prohlašovat něco, že se dít nebude, tak je velká pravděpodobnost, že se to stane a ono se to skutečně stalo. Já bych se ještě krátce vrátil k té obranné strategii České republiky. Já myslím, že je špatně zařazená. Ona by měla být zařazená do oblasti sci-fi, protože to by tak asi daleko lépe odpovídalo tomu, co je v ní napsáno. Ono to už se to tahne poměrně dost dlouhou dobu, protože já jsem se podílel na několika těchto dokumentech a vzpomínám si, jak vznikala Bílá kniha. Bílá kniha o obraně České republiky a já jsem tehdy nakonec se odmít na tom podílet, i když se tam objevilo asi dva odstavce, na kterých jsem pracoval, že jsem prohlásil, že to je návod k likvidaci armády České republiky. A myslím, že to bylo velmi přesná charakteristika. A vlastně já stále trvám na tom dnes, že Česká republika nemá armádu, to je první věc, respektive má něco, co se jmenuje armáda České republiky, ale není to armáda, protože to za prvé nesplňuje definici armády a za druhé neplní to zákonem stanovený úkol bránit území České republiky. Čili armáda nemá schopnost bránit území České republiky a ještě k tomu dodávám, že narušuje tisíce let trvající smlouvu mezi občany a vládou státu, ať už je ten stát jakýkoliv, v jakékoliv formě, že v občané se v určité době, když je nějaké nebezpečí nebo něco podobného, budou podílet na obraně státu a budou věnovat určitou část svých životů na přípravu bránit tento stát. A zvlášť vlastně v tom období těch válek, které začaly být strojové, kdy se objevila pára, první tanky a podobně, kdy to vyžaduje větší přípravu, než jenom sednout do toho a jet někam, nebo vzít si meč a naučit se s ním mávat trochu, i když to i také vyžaduje, to jako mávat mečem není nic jednoduchého, tak tento svazek byl zpřetrhán. A bohužel nám dneska chybí zálohy. Chybí lidé, kteří aspoň částečně prošli nějakým vojenským výcvikem a byli v případě potřeby schopní bránit Českou republiku. Ne bojovat někde, ale skutečně bránit Českou republiku. A to tady nemáme dneska. Musím říct jednu zásadní věc. V posledních dvou letech utrpěly všechny armády celého světa, zejména armáda NATO,
A teď těsně vlastně před tím sezením, dneska je izraelská armáda, utrpěli dva obrovské šoky. Ten první obrovský šok znamenala, byla válka na Ukrajině, kde se ukázalo, že jakákoliv technologická převaha nebo představa o tom, že technologická převaha, že existují nějaké superválečné stroje, vysoce sofistikované, které jsou schopny vlastně prorazit a porazit jakoukoliv armádu na světě, že sankce, když bude ta válka doprovázena sankcemi, že to vlastně ta kombinace povede k porážce a že vlastně v tomhle případě se Rusko zhroutí. V čem byl ten základní šok? Existovala tady představa, že většina války se dneska povede v informačním prostoru. Ona se tam vede, to je pravda. Vede se ve dvou liniích. Ta jedna je propagandistická, kdy média hrají obrovskou roli v ovlivňování myšlení lidí a vlastně ve vytváření takového toho virtuálního obrazu reality války. A ta druhá jsou ty reálné informace, které skutečně v reálném čase dostávají ty bojující jednotky a jsou schopny je využívat na tom válčišti nebo na tom konkrétním bojišti, je využít ke konkrétnímu vedení operací. To jsou dva levely, které jsou velmi odlišné. Každý z nich má samozřejmě ještě spoustu dalších úrovní, ale v principu to vypadá takhle. A že vlastně v podstatě nepotřebujeme nějak zásadně zase nějaké velké množství techniky nebo lidí, že stačí malé profesionální armády, které s využitím tady těchto informační podpory, ono když to zhrnu, tak vlastně to, co to představuje, to je to, čemu se říká hybridní válka. To je ta hybridní válka vlastně, ano. Takže ano, malé armády, které jsou vybavené perfektní supertechnikou, perfektně informačně zabezpečené, perfektně podpořené u protivníka tím, že se tam vytváří nějaká představa o tom, že my jsme neporazitelní, když do toho vstoupíme, tak se do toho opřeme a každého vymeleme. To na ukrajinských válčištích širokých vzalo za své. Ukázalo se, že tam v první řadě jednoznačně platí ta zásada, na kterou se tady leta letoucí kašlalo. Úmyslně podotýkám. Kam nevstoupí noha pěšáka, tam není dobité území. To je zásada číslo 1. Zásada číslo 2. Armáda nebo vojenství, příslušnost k armádě je řemeslo. A voják, jako každý řemeslník, se musí naučit to řemeslo. To znamená, lidi, kteří mají bránit svoji zem, musí být vycvičeni. A musí být připraveni na to, že v případě potřeby buď sednou do té techniky, nebo vezmou ten samopal, musí být na to připraveni psychologicky. To znamená, i ta vlastní příprava té země se velmi zanedbávala, protože tady se nám tvrdilo, že NATO nás ochrání. Já jsem se pohádal jednou v rozhlase s člověkem, který mi tvrdil, že nepotřebujeme armádu, protože NATO nás ochrání. A já jsem říkal, pro Boha, NATO jsme my taky, když už teda jsme v něm. Takže my musíme být taky schopni jako ochránit. A jak to chcete udělat bez armády? A potom vlastně další věc je taková představa, která nevím, jak vznikla, že my jsme nedílnou součástí NATO a máme vůči němu spojenecké závazky. To je ryzí fantazie, protože za prvé de facto neexistuje nic jako armády NATO nebo nějaká společná vojenská strategie NATO. Každá země, nevím, kdo z vás četl Severoatlantickou smlouvu. Četl to? Kdo to nečetl? Takhle se zeptám. Dobře. Beru zpět. Severoatlantická smlouva jsou dva listy papíru. Jediný závazný článek, který v ní je, je článek číslo 1, kterým se zavazují všichni signatáři řešit jakékoliv spory mírovými prostředky.
na bázi charty OSN. To je základní článek. A o tohle článek číslo 5 není závazný. To znamená, ten náš závazek pomoci komukoliv není závazný. Tam se jasně říká, když někdo bude napaden, zvážíme, promyslíme a když tak pošlem deky. Ne, že tam budeme posílat svoje lidi umírat. Nemáme důvod. To je vlastně porušení to, že umírali český kluci v Afganistánu, je porušením Severoatlantické smlouvy. Protože my navíc jsme se měli snažit o to, aby se tam to řešilo mírovými prostředky. Z jednoho prostého důvodu. Zlatá bula Karla IV. Praví, že český král jako jeden z kurfiřů, tam je mimochodem řečeno, že čeština je jeden ze 4 císařských jazyků, latina, němčina, italština a čeština. A čeština tam měla specifické postavení, stejně jako český král. Měli za úkol řešit spory mezi králi, ostatními kurfiřty, voliči, císaře. Čili oni, český král měl za úkol řešit spory a čeština byl jazyk pro řešení sporů v říši. To je zajímavý. To ví málo kdo. No, vidíte to. A já to vím. A takže my bychom v tomhle směru se měli držet tady ty historické tradice, která tady byla. A my se toho nedržíme. My se chováme jako nejhorší válečníci, naprosto v rozporu se Severoatlantickou smlouvou. A kromě toho i v rozporu s tradicí, která nás k tomu váže. Ano, protože já chápu, že můžeme říct, že se zánikem svaté říše římské zanikla i, dejme tomu, platnost Karlovy buly. Ale já bych se jí držel. Ale samozřejmě nezanikla platnost svatý, jako zlaté buly sicilské, která říká, že české země jsou království. To nikdo zatím nezrušil. Takže... to ještě nevíme, ani nemusíme nějak moc, ale něco by na tom bylo. A, takže já se znova vrátím ještě k těm vojenským záležitostem, omlouvám se za ten odskok. Není to snad stařeckou senilitou, že bych nebyl schopen udržet myšlenku, nebo naopak zase opustit myšlenku. Jde spíš o to, že tady jsou fakt hluboké souvislosti. A my si totiž, já nevím, naše politické vedení si není absolutně schopno uvědomit pozici České republiky, kde vlastně jsme, oni tvrdí, jednou tvrdí, patříme na západ, tahají nás na východ. My jsme tady v prostřed Evropy a necítím, že by nás někdo popotahoval. Ono teď na Slovensku bylo zemětřesení, to je pravda, ale nemyslím si, že by Slovensko zrovna tahli na východ. Ono to možná souvisí s tím, jak zvolili Fica, tak teď ta představa je, že ho potahujou k tomu Rusku, ale já si myslím, že to tak asi nebude. My bychom si měli držet vysokou míru reality a vysokou míru neutrality. Nemyslím teď neutralitu v tom pravém slova smyslu, kdy je požadováno, aby vlastně tu neutralitu uznali i ostatní státy, jako mělo třeba Švýcarsko nebo Rakousko konec konců. Nám stačí, když si budeme držet určitý odstup a reálně uvažovat nad situací, která tady je. Problém je v tom, že na tu válku, která probíhá na Ukrajině, o které jsem mluvil, naše armáda není připravená. Absolutně ne. Ona není připravená ani bránit území České republiky a je maximálně připravená stále, ačkoliv náčelník generálního štábu pořád vykládá, jak budeme se muset připravit na tu válku pořádnou, velkou a jak teda už v ní jsme pomalu. Nejsme na ní připraveni a nepřipravujeme se na ní. To je to největší legrace. Sice se zpevňují mosty už nějakou dobu, to jsou vlastně přípravné práce, které tady probíhají, protože zatímco naše tanky měly kolem 48 tun, západní tanky mají od 60 tun nahoru. Takže mosty se musí zpevnit. Musí se zpevnit povrchy silnic, aby se nestalo, že ten proud těch západních armád, které přes nás budou přejíždět, skončí na dálnici, protože tam jsou uzavírky, že jo, dál se nedostanou. Takže to je hned. A my vlastně jako stát se chováme naprosto hloupě, protože investujeme do něčeho, co nám absolutně nepřináší jakoukoliv bezpečnost. A naše armáda není připravená na to, aby naši vojáci bojovali reálně, ani při ohrožení státu, bojovali proti konkrétnímu nepříteli, který nemusí být zvenku vůbec.
Svého času jsem napsal práci a podotýkám, že zatím byla poměrně dost hluboká analýza, ve které jsem dokazoval, že postačí 800 lidí lehce vyzbrojených na totální rozvrat České republiky jako státu. Mají to o to jednodušší, že v současné době státní správa České republiky je prakticky rozložená. Je rozpadlá, není koordinovaná. To je základní problém a velmi úzce to souvisí s obrany schopností a s obranou, protože obranu, respektive vládnout, dělat dobrou politiku státu můžete tehdy, jestliže je podporovaná dobrým řízením státu. Stát neřídí politici, to je sci-fi, kterému někteří politici věří, bohužel. Stát řídí státní správa, státní úředníci, kteří se starají o chod ve svých rezortech. Vnitro, obrana, zdravotnictví, to jsou bezpečnostní rezorty a samozřejmě primární je ministerstvo zahraničí. To jsou čtyři klíčové rezorty, na kterých stojí v podstatě bezpečnost státu a samozřejmě za nimi jsou ostatní, které musí tohle všechno podpořit. Průmyslu a obchodu, zemědělství, logicky, potraviny a tak dále. To jsou věci, které dneska se zásadním způsobem podceňují a absolutně chybí koordinace. Já tvrdím, že tady zásadním způsobem chybí něco, čemu se kdysi říkalo státní plánovací komise. A co ve Spojených státech, ale to je to zajímavé, tam to tvoří ta bezpečnostní rada státu, která tohle to koordinuje. Jo? A má možnost neuvěřitelných vstupů do některých ministerstev a má možnost tam určitým způsobem dělat změny a nařizovat, co se bude dělat. Samozřejmě oni to mají, protože ta bezpečnost je pojem velmi široký. Když tak mě zaraž, ještě mám 5 minut určitě. Bezpečnost je pojem velmi široký a tady vlastně ta koordinace, řízená státní správa, dobře řízená, umožňuje tu bezpečnost zajistit. Ale chaos, který je nejen v mezinárodních vztazích, ale bohužel i u nás, uvnitř, není to jenom u nás, je to v mnoha dalších státech, tak ten chaos vede k tomu, že se skutečně obrany schopnost státu, nejen obrany schopnost, ale vůbec schopnost toho státu přežít, že se vytrácí. A to je ten obrovský problém, který souvisí s bezpečností tak, jak si ji představujeme a jak je definována v té Maslowově pyramidě krásně, když si to vemu od spoda nahoru, mít nějaký pelech, mít nějaké jídlo, mít nějakou vodu, že a tak dále. Až teprve nahoře je nějaká ta seberealizace. Člověk musí být schopen přežít, aby se mohl realizovat, jinak to nejde. Takže ta válka na Ukrajině nám ukázala první šok. Potřebujeme vojáky, potřebujeme armádu, která bude schopná fungovat. A teď je otázka, jakou armádu. A to byl ten druhý šok. A ten vypukl v sobotu. Na sabat, vlastně ráno na sabat. Když s tím nikdo nepočítal, shodou okolností to bylo téměř na výročí jomkypurské války, což byla další věc, kdy Hamás zaútočil na Izrael. A ten útok, tady jsou dvě naprosto šílené věci. Za prvé krvavost toho útoku, kdy vlastně ty bojovníci toho Hamásu, což jsou muslimové, zaútočili na Izrael a v podstatě na koho narazili, toho zavraždili. Naprosto bez milosti. Tam víte, že na tom festivalu vlastně zatím je 260 mrtvých. Oni vyvraždili všechny ty mladí lidi, kteří tam byli tančit a tak dále, bez ohledu na to, že tam byli Američani, Němci, nevím, jestli tam byl někdo z České republiky, z Ukrajiny tam byli, z Ruska tam byli lidi. 9 ztracených Rusů. A je tam spousta ztracených lidí, kteří vlastně vůbec zmizeli a nevědí, kde jsou. Naprosto otevřeně to dávají na sociální sítě a přebírají to televize arabských států. To jsou dneska, my jsme zvyklí, že to je všechno zakrytý a tohle. A tam vidím doslova potoky krve, rozstřílený lidi, vidím tam vraždy v přímém přenosu, vraždění lidí a to je šok. Základním problémem byla metodika toho útoku. Velmi lehký síly, přesně tak, jak jsem to kdysi dávno napočítal. Lehký síly, koordinovaný, perfektně vycvičený. A tady jsme teď u toho jádra pudla, kde se to vzalo.
proč selhali ukrajinský zpravodajské služby, naprosto elitní. Pardon, ukrajinský. Izraelský zpravodajské služby. Izraelský zpravodajské služby. No tak to jsou americké služby, tam to je trošku jinak, že jo, ty to říje. A proč selhali americké zpravodajské služby? Ty lidi byli perfektně vycvičený, museli se naučit lítat na paraglidech někde. Museli se naučit lítat s dronama a používat je. My víme o tom, že byly některé jednotky, že islámské jednotky bojovaly na Ukrajině. Čili tam, odtamtaď se zřejmě vzali instruktoři tady pro ten výcvik. Objevily se tam zcela prokazatelně minimálně munice pro RPGčka, které byly určeny pro jednotky v Mukačevu. To je další věc. Jsou tam americké zbraně, oni jsou vyzbrojeni americkými zbraněními. Sice se tam objevují na těch záběrech především lidi s Kalašnikovy, ale naprostá většina jich je vyzbrojena americkýma M4-kama a podobnýma zbraněma. Čili Talibán se tam projevil a momentálně americký senát zadal vyšetřování, jestli se neobjevily, jestli tam nejsou zbraně, které byly dodané právě ze Spojených států. Jo? Takže oni tam zadrželi, oni zachytili už několik, samozřejmě ty Izraelci mají, tu, přeci jen ta armáda se zpamatovala poměrně rychle a začala bojovat. Takže už mají zajatce, mají zachycenou, rozbité, rozstřílené ty pick-upy a podobně, kde teda ta, je to vybavení a ta munice, takže tam to zafungovalo, já už vím, se držíš hodinek, já to ne, sleduju. Ne, ty máš prostě. Takže to byl ten útok ze strany toho Hamásu, který byl neskutečně rychlý, neskutečně organizovaný, byl vedený ze vzduchu, po zemi i z podzemí, protože oni pronikali těmi tunely, které mají vykopané, a samozřejmě z vody. I když oni tvrdí, že tam hodně jich rozstříleli značnou část, ale přeci jen někteří se na to pobřeží dostali. Teď už tam proběhl druhý výsadek, zase vzdušný útok a zase výsadek po moři. A vlastně oni pokračují v tom náporu na ten Izrael. A izraelská armáda, která je vyzbrojená těžkou technikou, tam se ukázalo, že ona je velmi zranitelná právě proti těm systémům těch dronů. A největší problém je v tom, že oni použili ne ty základní drony, které jsou takhle běžně řízené a jsou zachytitelné v momentě, jako když převezmete řízení, zachytíte signály a tak dále. Já jsem se tím dlouhou dobu zabýval, tak vím, jak to funguje. Ale jsou tam drony, které mají koncové navedení. A o tom se mluvilo, že to má jenom v Číně. To znamená, ten dron letí a když se pokusí převzít jeho řízení, není co, on je autonomně naváděný na ten cíl. Jo? Což vůbec nikdo netušil, že by tohle mohli mít. Jo. A samozřejmě zničili automatizované systémy s kulomety, které byly na hranicích pomocí dronu, velmi rychle. Zničili, dokázali prorazit ty ploty, které se považovaly za téměř nezničitelné, dokázali prorazit ty ploty a zdi. A to je, čili to je ten první aspekt, naprosto nečekaný způsob velmi lehkého, velmi jednoduchého a velmi rozsáhlého útoku na jedné straně. A na druhé straně je tam vlastně odveta izraelské armády, která funguje úplně přesně stejně. Krvavá, ničivá. Kdyby takhle postupovalo Rusko na Ukrajině, tak v Kyjevě dneska není kámen na kameni. Jo, kdyby takhle postupovali. Protože Izraelci v odvetě na ten útok v podstatě ničí celou Gazu. Jo, všechny oficiální vládní budovy, budovy, ve kterých je jakýkoliv podezření, že tam něco je, a prohlásili, že s teroristy nebudou vyjednávat a klidně, ať si povraždí klidně ty rukojmy. Což je v historii Izraele vůbec poprvé, kdy se něco takového stalo. A od 50. let je to nejkrvavější válka, která tam vůbec kdy probíhala. Je to naprosto šílené. A ještě vzpomenu jednu zásadní věc. Ten impact tady toho konfliktu v Izraeli, na Evropu a na vlastně celý svět bude obrovský. Málo kdo si to uvědomuje, jak obrovský impuls to dá zejména radikálním muslimům, a ono všem muslimům, nejen radikální, protože já se dost bráním používat termín radikální islám. Je to islám prostě. A je to naprosto odlišná a nám nepřátelská
ideologická bublina, nejen ideologická, kulturní bublina, která si žije úplně svým vlastním životem a jde úplně mimo nás a nás považuje za slabochy a zbabilce. Celkem oprávněně podotýkám, jo? Aspoň v současné době. My nejsme připraveni na nic takového. Nejsme připraveni na teroristické útoky, stejně tak, jako nejsme připraveni na útoky jadernými zbraněmi, což mezi námi může velmi snadno nastat. Protože tady je ještě jeden aspekt, který tady nepadl, je to česko-americká smlouva, dvoustranná, která zaprvé umožňuje Spojeným státům požadovat po nás nějakou pomoc vojenskou a podobně. Ale co je podstatné, umožňuje umístit Spojeným státům na našem území jakýkoliv zbraně a techniku, a to včetně jaderných zbraní, protože tam není vyloučení jaderných zbraní, výslovně, v té smlouvě. A zásadní problém je v tom, že v okamžiku, kdyby Spojené státy vstoupily s kýmkoliv do konfliktu, do tohoto středovýchodního konfliktu, tak v ten moment jsme my ve válce také, protože se Spojenými státy máme uzavřenou vojenskou smlouvu. A cíle na našem území se stávají automaticky cíly pro teroristické útoky kteréhokoliv z těchto států, kterékoliv teroristické islamistické skupiny, počínaje vlastně tím islámským bratrstvem přes Hizballáh a tak dále. Ty lidé tady jsou, existují, jsou tady u nás a je jich tady čím dál víc. Všichni víme, že ten obrovský nápor vlastně těch imigrantů, který je v poslední době zřejmý a právě ta mlha toho konfliktu na Ukrajině a teď konfliktu v Izraeli to překrývá bezpečnostně. A problém je v tom, že to narůstá, narůstá agresivita těch převaděčů, už se tady dokonce střílelo a bude to horší a horší, lepší to nebude. Takže my na to nereagujeme jako stát, to je ten problém. Jediná varianta, jediná možnost, jak to začít řešit, je změna politického systému a reorganizace státní správy. A na tom bych skončil. Děkuji za pozornost.